Vážení přátelé, vítejte na dalším pravidelném videu. Jinak dneska mám pro vás připravenou takovou specialitku. Mám speciální unboxing, pro vás připravený mám tady balík, který přišel vyloženě s tím, že ho máme otevřít na videu. Takže ho dneska otevřeme. No a vážení přátelé, já si tady na chviličku na Mindru odpočinu. Postavím se tady do naší avkovací budky. Vypnu zvuky, aby nám to tady nejezdilo nad hlavou. A my se pustíme na ten speciální unboxing. Ale ještě předtím se pustím na unboxing této flašky a napiju se. Tak, vážení přátelé. Mám tady speciální balík, který dorazil s tím, že ho mám otevřít vyloženě přímo na videu. Což je vždycky trochu děsivý, protože tam může být naprosto cokoliv. Ale pojďme se podívat, co je uvnitř. Takže, já si tady takhle trošku pooddálím mikrofon. A bude to. Pojďme otevřít tento speciální balík. Velice opatrně. Takže, unboxing živě. Možná z toho bude video, sestřih, nevím, netuším. Každopádně všichni, co tady teďko vyskakujou, budou slavní a budou navždy zapamatováni. Tak, každopádně, já přisázím, ale je to pravda. Třeba iTrumendy posílá 20 korun. iTrumendy, děkuji moc, děkuji za 20 korun. Třeba dostanu se na Miner i bez toho, abych byl youtuber. Bohužel ne, myslím. Miner už je uzavřená komunita, už nepřibíráme nové členy. A pojďme se podívat, co je v tomto balíčku. Takže, jste připraveni na tento unboxing? Chuligáni. Tento balíček, ještě jednou připomínám, přišel s účelem, abych ho rozbalil na streamu. A já netuším, co v něm bude, i když mám představu. Ale k tomu za chviličku. Vy každopádně píšete, že jste připraveni na tento unboxing, takže pojďme se do toho pustit. Pojďme bublinkama šustit. To jsou ty bublinky, které nejdou prasknout jednotlivě, protože oni jsou spojený skrz celou řádku. Ano, to je to, co je v tom balíčku. Mějte se krásně, unboxingu je konec. Ne, dobře. Tohle to je, hej, to je speciální bublinková folie. Si můžu takhle nasadit. Oh. A je ze mě faraon, vážní přátelé. Faraon bublinkové folie, faraon 20. století. 21. Každopádně, pojďme se podívat, co tady máme. Tak za prvé, dopis. Tudíž, vážení přátelé, co se tady píše? Milý Nakaši, zdraví tě a tvé diváky po tvé době tým ze Zbrojnice u Dobrodruha. Zbrojnice u Dobrodruha, ty jsme tady měli. Zbrojnice u Dobrodruha je e-shop se zbraněma, noživa a tak dále. No a oni mi posílali už jeden balíček, plnej nožů a tak dále. No a vzhledem k tomu, že tady píšou nějaký zajímavý věci, tak to vypadá, že tenhle ten balíček bude opravdu zajímavý. Tak, každopádně zdravím zbrojnici u Dobrodruha. Nicméně, zbrojnice už to tak úplně není. Konec unboxingu! Ne, dobře. Ušli jsme kus cesty a s ní přišlo i pár změn. Přestěhovali jsme se na novou doménu, udobrodruha.cz, aha, takže udobrodruha.cz, vážní přátelé, nová doména. No, je to asi kratší než zbrojnice udobrodruha, a navíc nemusí prodávat jenom věci ze zbrojnice. To dává smysl. Změnili jsme název a nyní se na zákazníky těšíme v Sindryho Výhni. Ty brďo. Sindry byl bájný kovář s nadpřirozenými schopnostmi, okej. Okay.
Také jsme rozšířili sortiment, připravili platební bránu a zavedli věrnostní program. Stále platí, že máme zájem o spolupráci s malými lokálními řemeslníky. Nice, to chválím. Lepší než to vozit z China. A proto ti zase posíláme další mystery box našeho sortimentu. Oh, nice. Vybrali jsme dárky na běžnější použití, ale exotičtější kousky. Nice, ok. Vážení přátelé, vypadá to, že máme nějaký novinky. Ok. Věříme, že tvoje diváky potěší slevový kupon na nákup. Nice. Kupony na 10% od výše nákupu 500 korun a pro dobrodruhy ze Slovenska od 20 eur. Ty brďo, nice. Takže kdybyste chtěli, stačí v košíku zadat kód KURNIK a sleva je na světě. Fakt, že je to tady. Normálně stačí, když tam u dobrodruha.cz napíšete slevový kód KURNIK. Normálně bez diakritiky KURNIK je tady a sleva je na světě. Nice, hej lidi, kdybyste si plánovali pořídit nějaký fajnový nože, sleva 10%. To zní velice fajnově. Pozdravuji svou slepičí komunitu od Sidryho týmu. David, Pedro, Jarda, Gabča a Jana. Oh, děkuju hrozně moc, ty bláho. Takže Davide, Pedro, Jardo, Gabču a Jano. Zdravím vás, děkuju za fajnovej dopis na balíček. A slevu pro tady kulišáky. A hej, jestli chcete, využijte. Tak, mimochodem. Hej, rád slyším a držím palce s e-shopem. A děkuju za balíček. Přeju spoustu spokojených zákazníků a spoustu úspěšných objednávek. Tímto se asi můžeme oficiálně jít podívat na to, co tady máme. Takže, vážení přátelé. Bublinková folie, ano! To je neskutečné. Neskutečné, ale je to tak. A vážení přátelé, toto je nárameník. Vyrobený 100% plastové folie. Ukované v hoře osudu. Ježišmarja. Plus 10 staminy. A plus 10 inteligence. Dále pak tady máme další bublinkovou folii. Tentokrát se může dát na nohu. Takže si dám tady na nohu. OK. Nice. OK, mám to na noze. Musíte mi to věřit. Plus 10 rychlosti. Tak. Oh my god, vážení přátelé. Hej, prostě brindák osudu, plus 10 brní. Tak, ale pojďme se teďko vážně, už mi to škrtí ruku. pojďme se podívat, co je uvnitř této krabice. Protože brnění už máme, teď něco s tím budeme bojovat. Dobře, pojďme se vrhnout na to, co tady máme. A já vidím, v skutku spoustu zajímavých věcí. Třeba pytlík. OK. Tak, vážní přátelé. Padá mi helma. Dobrý oblek, že jo? To se mi začíná líbit. To se mi mega začíná líbit. OK. Hej, to je úplně nějaký úplně mega tenký. To je jakože si to schováte. Mrkejte na ten nůž. A on je fakt jakože mega lehký a mega tenký, ale přesto pevnej. To je fakt mega dobrý. Ještě s paracordem. A s takovýmhle speciálním pouzdrem, který si můžete dát. Jo, to jsem zrovna chtěl říct, že si ho můžete dát na nohu, protože to tady má tady takovýhle to. Popruhy. A můžete to tam takhle nosit. A je to mega tenký, takže to v podstatě tam nebude vůbec vidět. Takže kdybych si to tady to prostě dal takhle na rameno, tak úplně a bude to. Co, líbí se vám? Survival nožík, přesně tak. Jakože s paracordem. Velice nice. Jinak, asi vám to došlo, ale všechny tyhle ty produkty, kdybyste o ně měli zájem, tak najdete na jejich stránce u dobrodruha.cz. Hej, chválím vám tu změnu. Líp se to pamatuje. Takže děkuju moc, ty bláho, to je mega nice. Jo, jakože fakt mega nice. Fakt je takový jakože kvalitní. Fakt jsme to jako... Jakože už od pohledu takový kvalitní feel. OK, nice. Mega hezký. To teda. Ale to není všechno, vážení přátelé. Pokud zavoláte i hned do 30 minut, obdržíte navíc zdarma ještě pánvičku a horsta fuchce. Každopádně, pojďme na další předmět a to je... Tohle je to. I to je úplně mega nice.
A pro mě tohleto je úplně, úplně nejlepší, protože já na svých klíčích, jakože na svých klíčích, který normálně regulárně furt nosím, tak mám podobnou patronu, ale normální patronu. A tohleto je nenormální patrona. Hej, to je cool. Tohle to je totiž nůž v patroně a ještě je to jako přívěšek. Takže tohle si dáte k sobě na klíče. Nejenom, že budete vypadat mega cool, ale ještě ke všemu. Boom! Dej mi svoje prachy. Ne, je to snad ne. Každopádně, hej. Takovýhle nožík, to je úplně mega. To je úplně mega, to si dám na klíče. Fakt, že jo, to je úplně skvělý tohleto. To normálně zvažuji, jestli si to přidat do svojí sbírky, nebo to, jestli to fakt nosit na klíčích, ale asi si to dám na klíče. Ježíš Maria. Tak, co tady máme dále? Pak je tady Maxi Ultra Mega Special krabica. Tu si necháme na závěr. Tak. Oh. Tak, co tady máme dále? Oh, hustý, nice. Ty brďo, takovej Bowie. Kdyby. Oh, no jistě. No jistě, Bowie nožík. Počkat, kudy se do toho leze. Opatrně, opatrně. Hej, ten je mega nice. Mrkejte na to. Mrkejte na to. Pichy pich. Hej, ten je fakt boží. Ostrej. Jakože vážení přátelé, trošku větší. Je takovej kapezní, no. Hej, ale hej, jakože mega super. A hlavně i s pouzdrem, takže jako můžete ho nosit úplně v klidu. Za páskem. Tak. Hej, ten je fakt mega pěkný. Mrkejte na to. Jo, pravý dřevo. Pravý dřevo, lakovaný. Mně se líbí ty detaily tady. Tyhle sty. Takový oko iluminácký, takže. Na to bacha. Netherit armor plus match, přesně, teď mám výzbroj do nedru. Tyjo, nice. Ty bláho, moc děkuju. Tak, pak je tady ještě pár věcí. Hej, tohle je nejvíc, vážní přátelé. Já nevím, jestli se nám to zaostří, protože tahle kamera je nastavená tak, aby ostřila na mě, ale hej, mrkejte na to. To je doslova PD rybička, která je funkční. Pichy pich. To je takový to, když začínáte level 1, jo? Level 1 prostě armor z kůže a pidí nožík a prostě jdete na ty ovce, jak ty tam prostě takhle kucháte. Hej, ale tohle je mega cool. Já mám obecně mikov a rybičky mega rád. Mám jich i spoustu ve sbírce. Ale takovouhle ještě nemám, takže ty děkuju moc. Tohle je mega, mega dobrý. Hej, a taky si to můžete dát na klíče, prostě takovej úplně nenápadný přívěšek a máte tam nůž. Hej, skvělý. A ještě to tady přichází s takovýmhle tím kroužkem na klíče. Takže, mega nice. To je nanonůž, přesně tak, nanotechnologie, vážní přátelé. už jenom jako prvních pár itemů a všechno skvělý. Tak. Tak, co tady máme dále? Soudal. Bojbaj. Soudal, ok. To nevím, co je. Oh. Já vím, co to je. Co to je? To je pitlík s Ačkem D. Ne, to je pitlík s Aučkem. Zlatá rybička. To je zlatá ryba. Zlatá rybka. Hej, já mám pořád na noze pitlík, vážení přátelé. Dobře, zlatá rybička. A tohleto, Soudal, vážení přátelé, je tady někdo, kdo zná Transformers? Čirom náhodou. No. Já? OK, tak to by se vám možná mohl líbit tenhle ten nůž. Mrkejte na to. Transformers logo. Tady to zmáčknete. A vyjede nůž. Pidlák. A ještě tady má nějaký nástroj. Hej, to je mega nice. A tady se teda
nejspíš na nějaký přívěšek nebo něco takového. Hej, to je nice. To je nice, takový štít na nůž. Můžete si to dát jako přívěšek, anebo si to můžete dát na krk. Prostě jednoduše uděláte. Je to takový pidí nůž, ale o to jde, že to je na přívěšku. Takže tak, a má to na sobě logo Transformeru. Pokrz to chci domů, přesně tak. Ale, já už to doma mám, takže to je nice. Hej, takovýhle úplně skvosty do sbírky, to je úplně mega nice, děkuju hrozně moc, dobrodruzí. Tak, no a pojďme dál. Samý skvělý věci. Tak, no, jsou tady poslední dvě věci. Tak pojďme teďko na tohle. Z tohohle já jsem mega nadšenej, protože já mám mega rád kapesní nože, ty zavírací. Tohle to vypadá na zavírací nůž. Kolumbie. Okej, okay, co tam bude? To není Transformer, ale Decepticon? Jo, tak jakože z Transformeru to je. Tak. Tak. Oh, nice. Vážím, přátelé. Krásný kapesní nůž. Ty ale nice. Vážím, přátelé. Jenom taková rekapitulace toho, co musí splňovat můj oblíbený kapesní nůž. Musí být velice tenkej, splněno. Musí mít deep seal carry, to je, že ta klipsna šahá až takhle nahoru, což znamená, že když si to nezastrčíte do kapsy, tak vám nebude z toho koukat půlka nože, což spousta nožů má. A hej, Kolumbia tady. A ještě tenhle ten ke všemu má rozbíječ na okno. Takže tohle si můžete dát do auta, můžete s tím... No, ne že by to jako jste měli dělat, ale v případě nouze můžete rozbít okno. Hej, a je hrozně jako plynulej, hrozně jako dobře se ovládá. Já jsem zvyklý, že nože se většinou musí trošičku jakože rozchodit. Tenhle ten úplně mega plynulej, to je nice. Líbí se vám, vážní přátelé. Rozbiju vám obrazovky. A spíš bych si asi rozbil objektiv, ale tyjo, nice. Takovýhle pěkný noží, tyjo, takových, já jsem úplně, já mám druhý Vánoce, vážím přátelé. Takových mega pěkných věcí do sbírky. Hej, to je fakt cool tohleto. Jo, je moc pěkný, já ho chci. Hele, ještě jednou opakuju, kdybyste chtěli, tohleto všechno najdete na udobrodruha.cz. Tak a poslední item z toho unboxingu. Vypadá velice, velice zajímavě. OK. Rozbalíme. What? Ty bláho, no tak to je slušná mačetka. To je tak jako na houby, ne? Ale s tím ty houby takhle sekáte přímo. To když vám prostě zmutují houby radioaktivní u Černobylu, tak prostě jenom běžíte a... Ty bláho, to je hustý. A tenhle ten povrch, to je takový nějaký jakože úplně hrubý. Takže pěkný. Tady máte samozřejmě paracord. Což je, pokud nevíte, provázek, který udrží i vaši váhu. Mega nice. Je z toho udělaný to držátko. Je to příjemný. Tyjo, nice. Jakože hustý, vážní přátelé. Tak, no a to by bylo všechno. Takže, ty bláho, ještě jednou děkuju hrozně mega moc za takovýhle skvělej balíček. Ještě jednou. Tak, počkat, jo, ono to tady má takhle ještě patentek, aby se to tam zaplo. Nice. Jo, a dá se to nosit na pásku tady takhle. Mega nice. Ty bláho, takových věcí. Ale pozor, sice jsem říkal, že toto je poslední balíček, ale pokud jste dobře dávali pozor, tak nyní je tady speciální akce. Já jsem si totiž nechal nakonec ještě tohleto. Takže. What? Legendary item, vážení přátelé.
Legendary plus 9 díka dračího císaře. Hey, what? To je mega nice. Ty bláho. Ohoho. Tak tohleto. Tak tohleto, vážní přátelé. To už nejsou takový ty kudličky, který máte na levelu 1. To už prostě jste ten level 80. Prostě tam jenom tak chillujete v tom hlavním městě. A flexíte s těma svýma legendárníma itemama. Na ty malý pindíky, co tam tak jako pobíhají na tom levelu 2. A mají tam ty své klackový meče a tak dále. A vy. Kámo. Vidíš můj legendární meč osudu? Hej. Takže. A ještě tady ta lví pečeť. Nevím, jestli to tam dobře vidíte, já to nemůžu moc dát blíž, protože ono se to nezaostří. Ale tady je normálně lví pečeť s nějakým drahokamem ještě ke všemu. Rubín. Hej, to je fakt cool tohle. A ještě tady prostě jako, jak to má tu rytinu. Jakože. Já mám level 69. Dobře pro tebe. Tyjo, nice. Tak to je nejvíc legendární item tohleto. A ještě v takovémhle speciálním, mrkejte na to. Ta žlutá barva, to úplně značí, že je to legendary. Tyjo, nice. Já si konečně můžu sundat tady svoje nárameníky osudu, protože jsme přežili křížovou výpravu. Získali jsme epický loot. A zachránili jsme princeznu Krasomilu. Tak, jo, ok, to je jenom nějaký papírování k tomu. Hej. To je fakt mega cool, já jsem zase rozostřený. Tak. Takže ještě jednou, ty bláho. Davide, Pedro, Jardo, Gabčo a Jano, děkuji hrozně moc za skvělý balíček, děkuji moc. Moc jsem si to užil. A ještě jednou opakuju. No a děkuju taky ještě jednou za tenhle ten úžasný balíček Davidovi, Pedrovi, Jardovi a Gabči a Janě. Díky moc. Děkuju moc, ty bláho, za takovýhle úžasný věci a skvosty. Držím vám palce s e-shopem a kdybyste chtěli, můžete je navštívit na adrese udobrodruha.cz, píše se to dohromady. No a můžete využít slevový kód Kurník, který pro nás vytvořili, takže to jsem mega rád. A kdybyste chtěli něco z těch skvostů, a nebo nějaký další, co tam najdete, tak doporučuju. Ty bláho, děkuju moc. Takovýhle, já jsem tyjo netušil, co tam bude, co tam mám čekat, a takováhle úplně epický loot, ty bláho. Nice. Tak co, vážím přátelé, jak se vám to líbilo? Jak se vám líbil speciální unboxing? Ještě jednou rekapitulace. Máme tady speciální schovaný, tajný, taktický nůž. Máme tady Bowie knife, obrovský houbokuch. Máme tady kapesní nůž, speciální, skrytý, účinný. Máme tady Transformers Decepticon, skrytý nůž se skrytou čepelí, faded, kvalita, nejlepší na trhu. Pak tady máme kulku se skrytým nožem, nebo nůž se skrytou kulkou. Naopak. Pak tady máme zlatou rybičku ze zlatého jezírka. Pak tady máme giga žabí sekáček. A pak jako ultimátní flex legendární díka dračího císaře z dynastie Chang Pchong. Takže jakože mega dobrý. Já vám děkuju za to, že jste vydrželi se mnou tady celý tenhle ten unboxing. Takže prozatím se mějte krásně a čau.